Máte nějaký dotaz nebo komentář? Má někdo dotaz nebo komentář? Ano. Já bych se Miduška zeptal, prosím tě, co si máme představit pod tím odpuštěním, protože my všichni pořád říkáme, že všem odpouštíme, ale myslím, že nikdo z nás nezažil nic tak opravdu hrozného, třeba, že by někdo mučil jiné dítě, nebo zabil, nebo vnoučka, nebo tak. Takže my to máme všechno tak nějak teoreticky, ale prakticky takovou rovnou věc, když zažiju, tak já nevím, jak bych se dokázal k tomu člověku, který prostě toto udělal, postavit. Já to neviděl, myslím, že bych snad ani neuměl prostě. Kdyby se ti stalo to, co se ti nestalo zatím, tak to je všechno takové hypotetické. Kdyby ti někdo třeba zabil dítě před očima, nebo ti zničil celý život nějakou pomluvou nebo intikou. Odpuštění to je nevázání člověka, nebo rodu, nebo rodiny, nebo jiného národa k jeho vině. Ta odpověď je velmi těžká, protože ty jsi to předeslala tak, že tím v podstatě nikdo neublížil, nebo že o tom nevíš, že by ti někdo ublížil. Že tedy máš pocit, že nemáš co odpouštět. Je vás tady víc takových, kteří si myslí, že nemají co odpouštět? Že nikdo neublížil, nezranil? Já si myslím, že ten pohled na ten akt odpuštění, že to má být nějaká reakce přímo na to, že mě třeba někdo uhodí, nebo zraní fyzicky, nebo nějak velice viditelně fyzicky, takže nezahrnuje celé tady toto dění akce a reakce na to mentálním a emocionálním polí, protože ty můžeš prožít stres z toho, že někdo třeba svedl tvé dítě z dobré cesty na nějakou dobu a způsobil tím zárnutek a bytostem kolem tebe. Způsobil ti hoře a starosti. Takže jestliže řešíme to, že třeba máme pocit, že někdo v našem národě dělá třeba v oblasti politiky špatné věci a teď se na něho zlobíme a kritizujeme a nedáme tam tu vlnu soucitu vůči tomu člověku. Protože už ten soucit s tím jeho jednáním a s tím jeho stavem je projev toho odpuštění. Tak je to neodpuštění. Takže já bych to zhrnula, ty žiješ pocitu, že jako v takovém stavu, že nikdo neublížil tobě a ty jsi nikomu neublížil. Toto jsou všechno věci, které si dokážu vyvolit, ale aha. To je tak opravdu taková krutost nějaká. Jako v koncentračních táborech. Ano, je to tak, tam se odehrávalo to, co je, já chápu, jak to myslíš. No. Tam se odehrávají věci, které potom ty rody i těžko odpouštějí. Když se znovu narodí ty bytosti do toho rodu a zrží o tom, co se dělo a napojí se na ty energie. To berou jako rodovou záležitost. Těžko odpouštět. Ale já jsem se setkala se ženou,
Její rodiče zahynuli v koncentračním táboře v plynové komoře. A asi tedy také někteří sourozenci a ona byla tam týrána. Ona mi řekla, že ho to prostě s tím vůbec nemá problém. A nebyla to křesťanka. Ona mi prostě říká, že to byla taková, že to je taková hroza, takový děs, ale že to prostě odpustila, že jak by mohla vůbec žít, že to je, člověk nemá sílu k životu, když neodpustí. Protože ta hruza jde s ním. Ale ono je to tak, že ty některé inkarnace potom, že lidé mají, že mají takový jakoby relativní klid, že v tom životě, že potom ty války a ty konflikty jsou přinášeny spíš na úroveň toho vědomí, že člověk je napadán, jeho emoce jsou napadány, jeho vývojové schopnosti jsou napadány. A nebo jsou rozbroje v rodinách, že jsou konfliktní situace v rodinách. Protože my žijeme ve státě, vlastně celá Evropa, že je hodně kultivovaná, tady tyto hrůzy máme za sebou. Takže ona, je to záležitost teď většiny lidí, že žijeme poměrně v poklidné době. Že ty důsledky neodpuštění se sem vlečou z těch minulých životů. Nebo z té nevyrovnané karmy. Ta spirála, že se to promítá jinak. Osudek. Promítá se to právě hodně do těch algoritmů. Těch národních celků. Že se blokuje vývoj národů v těch algoritmech. Že se to už neprojevuje v nějakých otevřených válkách. Ale jsme teda na území Evropy, ale za to vidíme v Ázii a v Africe pravý opak. Že tady to ještě je. My jakoby máme tady tuto bouři. To bouři máme za sebou. Byli sklidnění a tady vlastně už nastávají ty frekvence, je mnohomotné. Ale i tak i pokud tady máme tady tento klid od těch válečných konfliktů, tak jsou lidé, kteří mají co odpustit partnerovi třeba, který je opustil, zanechal ve finančních problémech a starosti s dětmi, anebo tím způsobem, jakým to udělal, je zranil. Nebo mají tam situaci, kdy mají odpustit tomu, kdo jim toho partnera odvedl, pokud někdo toho partnera odvedl. Pokud usiloval třeba o rozbití toho vztahu. Takže, a to jsou psychická muka, jestliže někoho milujete a on od vás odejde, tak ono to bolí. A pokud tam úlohu sehraje nějaký třetí člověk v tom tedy, že ten vztah rozbije, že se snaží ten vztah rozbít, tak také, když to víte, tak to bolí. A je tedy na té vaše reakci, jak to pojednáte, jestli odpustíte. To, co ty jsi řekla, je, že já mluvím o zkušenosti, kterou ty si nezažila. A nevíš, jestli bys byla schopna ten požadavek odpuštění
plně, pokud bys to zažila. A to neodpuštění je ta pomsta. No, vlastně. Jestliže se zabil mé dítě, já zabiju tvé. Takže to ne. Neodpuštění je to zub za zub, oko za oko. Jestliže jsem ty mi zničil zahradu, tak já teď vezmu nějaký nástroj a zničím tobě. Tam rozsekám, posekám, jako taková reakce. Takže to je to neodpuštění. A pokud to ten člověk nevykoná v tom aktu msty, že to neudělá hned, tak osnuje pomstu nějakým jiným způsobem. Prostě nějak, aby tomu člověku způsobil nějaké utrpení za to. A dále to neodpuštění je, že s tím člověkem už ním nechci mít. Ale to je v pořádku, že s ním nechceš mít, pokud on se nezmění. Ale to neodpuštění je, ten negativní důsledek je, že pokud ten člověk toho již lituje a chce to nahradit nějakým způsobem, že ty tu náhradu nepřijímáš, že ty se zatvrdíš a vymítáš ho ze svého života. To je to neodpuštění. Buď toho vymítáš ze svého života, a nebo nevymítáš, chceš ho tam mít, ale zničit ho v rámci toho svého života. Tak to je to neodpuštění. Ale ta bolest, to je něco jiného, ten prožitek té bolesti. Lidé, kteří neodpustili, kteří měli pocit, že jim je křivděno nebo ublíženo, kteří neodpustili, tak proklínají. A oni v té strašlivé emoci té bolesti potom vyslovili tu kladbu na to člověkem. A jakmile vysloví kladbu na to člověkem, tak ono se to dotkne celé té rodiny i rodu potom nakonec. Protože tam je tedy to elektromagnetické propojení. Takže to je otázka si tedy ujasnit tady toto, že samozřejmě, jestliže mě někdo ublíží intrikou nebo pomluvou, tak nebudu dělat, že se nic neděje. Mohu to tak dělat do určité doby, abych k tomu člověku dala šanci jako být nad tím, že? Ale nemohu to zase připustit, protože potom schvaluji lež a s tím člověkem zároveň klamu o sobě. Já nemohu dovolit, aby se tedy o mě lhalo, že? Tak jako s tím souhlasit, neprotestovat, vůči tomu nebránit se vůči tomu. Ale to neznamená, že na ty lidi nebo na toho člověka si vymyslím nějakou další jálež, abych je zničila. To, že ta obrana, to je něco jiného, ta je povinná. Člověk je povinen se bránit vůči lži. Pokud mu není jasné, že ona se ukáže za chvilku sama, že tedy je zřejmá, ale nemůže to být tak, že bych třeba byla před shromážděním a někdo na mě tedy utočil lži, že? A já se nebránila. Ono je to tak, že ti lidé, kteří ty intriky a pomluvy dělají, takže ono se to stejně do nich protiskuje. Do toho zjevu. A i když pokud dělají černou magii, tak se snaží vlastně házet ty špatné obrazy na toho druhého člověka a sami vypadat dobře, ale to neschovají na dlouho. Teď se to ukazuje rychleji. Tady toto všechno. A
on jim se hezky podobá. Ano, je to přesně tak, člověk, který pomlouvá, má křivá ústa. Takže je to tak, že člověk, když odpustí, opravdu i tomu třeba, kdo na něho dává pomluvu, tak to odpuštění zahrnuje, že on ani nepřeje tu hanbu z toho odhalení. Protože jestliže si potom řeknu, aha, budou všichni vidět, jak máš křivou pusu. A teď všichni to uvidí, jaký jsi, tak to není odpuštění. To je druh vlastně takové pokoutní pomstychtivosti. Také jako toho určitého vrácení. S tím odpuštěním, jestliže opravdu odpuštím z celého srdce, tak k tomu člověku, který mi ubližuje, pocituji i soucit. Protože odpuštění je akt lásky. Že tomu člověku říkám, já sám za sebe tě k tomu nepoutám, no, ti, ale je spravedlnost Boží. A Bůh je spravedlivý. A pokud ty někomu ubližuješ, tak Bůh, protože je spravedlivý, tak stejně on to nemůže nechat, tak to pro ní. Že? Protože ono je to tak, že každým naším negativním jednáním nebo emocím nebo myšlenkou je zraněný Bůh. Jeho to zabolí. Takže on sám za sebe, on to odpouští. Ale on je ten, který je nad děním světa. A on je i tím soudcem. A teď on vidí bezpráví, že? Takže on odpouští za sebe ten úder, ten negace, který on dožil, protože on je ve všem stvoření a ve všem živém. Takže on za sebe, tak on tu bolest, ten úder, on odpouští. On jako Bůh to nevrací. Ale protože on se projevil v životě bytosti a tvorstva a projevuje. A tady se tedy odehrává to dějiště těch příběhů, kdy se zpracovává tvrdé ego, kdy to zlo se projevuje v příbězích. Tak on by zase byl schvalovatel bezpráví, kdyby se nezastal toho, komu je ubližováno. A potom jsou tady zákonitosti hmoty a vědomí. Pro nás s tím odpuštěním, odpuštění je lehké v tom okamžiku, kdy prožijeme my nějakou svoji vlastní vědomí.